Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 34 35 16 29 6 53 27 33 64 1 59 51 44 80 18 55 50 42 32 a číslo 57. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 1, 5, 5, 4, 9 a 4. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz.